Dobrý večír. Jak se dneska máte, dámy? OK, čau. Jak to jde? Máš rád burrito? Já mám rád burrito, co ty? Máš rád Cože? Hola, já jsem tak a dneska vás zdravím u dalšího videa. Dneska tu budeme mít story time. Jestli nevíte, o co tady půjde, půjde tady o to, že si tady povíme nějaké storky z mého života. Samozřejmě budou nějaké vtipné a rozhodně stojí za to si je poslechnout. Takže určitě to zůstaňte až do konce videa a poslechněte si tuhle storku, protože si myslím, že bude dost vtipná. Už to vidíte asi v názvu, že jo? Takže už jsem natáčel první díl a říkal jsem si, že asi druhý díl nebo další díly prostě už nenatočím. Ale vám se to tak líbilo, že musím natočit další díly. Každopádně první díl máte tady v kartách. Je to vlastně to, jak jsem mluvil o Širovi, co se vlastně s ním stalo a kde vlastně. Byl to také vlastně můj první story time. Víte co, nebudeme tomu říkat story time, ale budeme tomu říkat například budeme tomu říkat bad stories, jakoby netopíří příběhy. Jo, to zní perfektně. Takže jo, ale ještě předtím nezačneme, budu moc rád, když dáte like, určitě tam zakliknete a určitě napište tohle jméno dolů komentářů, protože tohle jméno má dneska svátek. Pokud to tam napíšete, dávám srdíčka, jojo. Abych to uvedl na pravou míru, v tomhle videu se dozvíte, jak jsem málem přišel o pipíka, nebo o šulínka, nebo o lulínka, nevím jak tomu říkáte, ok, nějak slušně, samozřejmě. Začalo to jeden krásný den, kdy mi bylo 11, 12 a nebo 13, nějak kolem toho, ok? V ten den jsme měli společně s bratrem a dalšíma kamarádama na jeden kemp s nepravou babičkou. Bohužel už jsme pravou babičku neměli, že jo? Ti kamarádi byli vlastně naši kamarádi od dětství. Teď se už moc nebavíme, ale dřív jsme se bavili skoro furt. Prostě jsme jeli všichni na nějaký takovejhle hezký kempík. Vůbec jsme nevěděli, kde to vlastně jedeme a co to sakra vlastně je. Tak jsme dorazili na místo a viděli jsme tři chatky. V jedné byl vlastně rodiče, babičky a tak dále. V druhé byly vlastně kluci a v třetí byly holky. Ano, měli jsme to takhle rozdělené, protože nevím, jestli si babičky mysleli, jako že se už budeme rozmnožovat, nebo vlastně co, ale udělali to tak dobře. Udělali to tak prostě. Ten celý areál jsme měli jenom pro sebe. Ani v jedné chatce nebyl záchod. Ten záchod byl totiž asi nějak 100 až 200 metrů od těch chatek. Bylo to takový něco jako veřejný záchod. Prostě nechápu, co tam bylo. Byl to takový velký areál a tam bylo vlastně tři chatky, jenom takové velké jezírko s takovým ostrůvkem uprostřed, sprchy, které byly venku. Ano, venku. A potom teda tam byly za týma sprchama, tam byly vlastně záchody. Super, co? Super camp. Já jsem si myslel, že vždycky jako mají být sprchy uvnitř chatky, jo? Nebo hlavně záchody, sakra. No, každopádně ty záchody mi udělali vlastně ten problém, ok? Ale to až za chvilku. Každopádně celý areál jsme měli pro sebe. Nikdo navíc tam prostě nebyl. Měli jsme ty tři chatky, měli jsme ty sprchy a měli jsme ty záchody tam někde vzadu. A hlavně tam byla ta taková ta to jezero, nebo co to sakra bylo. Prostě bylo to něco, byla to taková špinavá voda, kde byl uprostřed prostě takovej ostrůvek, jo. Každopádně u té vodičky byly takový velcí, úplně obří megadolní. Ne, jako nebyli to samozřejmě žraloci, ale myslím tím mravenci. Oni byli takhle sakra velcí mravenci. Nechápu to, co tam bylo a my jsme s těma kamarádama topili, takže byli jsme fakt drsní, my jsme topili mravence, takhle velký mravence, co se tam pářili a nevím co všechno sakra, ok, nevím co všechno. Každopádně jsme je topili a byli jsme strašní fréři. Je dobré zmínit, že jsem v té době dělal trošičku parkour a věřil jsem si, že to umím co nejlépe, to jde na světě, ok, prostě jsem byl ten největší parkourista, hrdej, v 11 nebo ve 12 nebo ve 13 jsem byl hrdej parkourista, samozřejmě nebylo to tak, protože to se dozvíte zase v průběhu příběhu, protože všechno spolu souvisí, nebojte. Nebojte. Naši rodiče a babičky si tam vymysleli takové minihry, za co jsme dostavili takové diplomy, jestli jsme měli první, druzí nebo třetí. Prostě, oni to měli dobře vymyšlený, protože vemte si, koukejte, co dělali sakra za soutěže. Byla tam soutěž, kdo naškrábe nejrychleji určitý počet brambor. Vemte si, že to měli tak dobře vymyšlené, že my jsme se tak snažili loupat ty brambory nebo škrábat ty brambory tak, že jsme prostě chtěli být první, že jo, nebo druzí, anebo třetí. Prostě chtěli jsme to být, jo, nechtěli jsme prohrát. No ale tím jsme naškrábali všechny brambory, co oni vlastně chtěli naškrábat, jo. Měli to vymyšlené, jako babičky nás docela přechytračili. To bylo špatný, ok. Každopádně jsme tam dělali ještě více her, třeba nějaké běhání a tak dál, prostě bylo to hustý. Dostávali jsme za to diplomy, jako za první, druhé, třetí místo. Bylo to skvěle udělané, prostě babičky si to vážně jako nacvičila, bylo to vážně super. Každopádně potkali jsme tam ještě nějaké jako neznámé lidi, ty, kteří se s námi ještě nebavili. Byli to kamoši. Od té doby, co jsem tam byl, jsem je prostě neviděl, možná jenom jednou. A teď si vůbec nepamatuju jejich jména. Prostě
prostě si je nepamatuju. Poznal jsem je tam a rozloučil jsem se s nima tam. OK, což je mi docela líto, protože v té době byli fakt jako super kámoši. Byly to hlavně holky. Asi. Doufám. Ale každopádně přesunem se už teda k tomu nezvratnému dnu, k tomu nejstrašnějšímu dnu na celém světě, kde jsem málem přišel o pipik, o lulínku. Jo, bylo to jednou, kdy jsme měli opíkat večer párečky. Pěkně jsme si opekli párečky, byly tam bustíky, pořádně jsme si je napichovali, že jo. Já jsem to miloval, já jsem miloval prostě opíkat párky, grilování a všechno tohle, co bylo venku. Byl to prostě super, já jsem furt běhal kolem ohně, furt jsem si hrál s ohněm, třeba jsem si vzal klacíky a furt jsem do toho ohně strkal, že jo. Klacíky a potom jsem si lítal po celém tom areálu a takhle jsem svítil jak světluška. Prostě vypadalo to tak hustě, že jsem si s tím dělal i obrázky. Když si třeba té klace, dáte to chvilku do ohně, foukne to tak, tam vám zůstane na konci úplně takový uhlík, takový červený uhlík a když s ním děláte třeba nějaké různé tvary, tak jako by to vidíte zrychleně, že jo, třeba uděláte s ním osmičku a takhle rychle to děláte a vidíte tu osmičku takovou červenou, když je samozřejmě noc. Byl to strašně super, s tímhle jsem si furt hrál, všichni mi nadávali, nehraj si s tím ohněm, sakra, jak se spálíš, ty kráso, a já jsem si furt hrál s ohněm, já jsem miloval v tu dobu, v té, jak mi bylo 11, 12, 13, tak jsem totálně miloval oheň, úplně jsem ho žral, úplně. Oheň byla moje láska, samozřejmě i lezení na stromy byla moje láska, samozřejmě já jsem byl takovej Tarzan, takovej King Kong. Je to tu furt padá ten vlas, co s ním mám dělat? Hráli jsme si tam potom na rytíře s těma klackama, že jsme si vzali ty klacky, byly na konci ty uhlíky, nebo to hořilo rovnou a my jsme si tak jakože šermovali a tak dále a tak dále a tak dále. Samozřejmě popápali jsme a tak dále a tak dále a potom už jsme byli na papaní fajně a šli jsme teda do chatek, holky šly do svojí, kluci šli do svojí a rodiče a babičky šli do svojí, ok? Každopádně my jsme byli takový špekulanti, my jsme prostě už v tu dobu věděli, co je sex, my jsme prostě byli strašně vychování v tomhle, prostě jako nic se nestalo, ale viděli jsme už, co je co, nevím, odkud jsme to už věděli. Každopádně chtěli jsme jít prostě k holkám, pokecat a tak. A jakože jak praví svegři, je totálně zbalit, bráško. My jsme byli 100% baliči, ale přitom jsme vypadali asi nějak takhle. Ahoj, nechceš se mnou chodit? Přesně takhle jsme asi nějak vypadali, ok, když jsme balili holky. A to jsme si tak věřili, já jsem si myslel, že jsem největší hezoun, ty kráso, a přitom, oh, chápete mě, ne? Ty holky to tež tak brali, ale taky si mysleli, že jsou strašně sexy. Každopádně jsme šli k holkám a normálně jsme si to jako tak povídali a tak dále a tak dále. A potom přišlo to nejhorší na světě. Chtělo se mi čůrat a kakat dohromady. V tu dobu bylo nějak asi 11 nebo 12 hodin večer, takže půlnoc skoro, ok? A já jsem se totálně bál jít na ten záchod, který je prostě přes celý areál. Prostě to bylo strašně daleko, chápete? Už tady to přichází, to bylo strašně daleko a já jsem tam prostě nechtěl jít, že jo? Já jsem tam za žádnou cenu ještě nechtěl jít, tak jsem to zadržoval a tak dále a tak dále. Ale potom jsem to bohužel nezadržel a bohužel to na mě přišlo. Bohužel jsem to nedal, moje škvíry to chtěli pustit ven. Tak jsem šel přes celý areál, ok? Bylo tam mokro, protože večer samozřejmě bývá mokro, že jo? Byla taková rosa na té trávě a tak dále. A uprostřed, neboli skoro na konci toho areálu, kde byl skoro už ten záchod, byla taková velká železná houpačka. Ano, železná houpačka, v té době nějak letěly železné houpačky. Jak jsem vám říkal, že jsem si hrál na strašného parkouristu, tak jsem udělal tu nejhorší věc, co jsem asi nikdy v životě udělat neměl, ok? Jak bylo mokro, tak já jsem chtěl přeskočit nějakým kongem nebo něčím prostě tu houpačku, a uklouzlo mi to a já jsem se nabil o roh železné ostré houpačky přímo tady do rozkroku. Já jsem si myslel fakt, že mám něco prostě s linkem, ok? Já jsem si fakt tu dobu myslel, že mám něco s linkem. Každopádně, jak jsem se narazil, tak mě to jako nebolelo a jsem se divil, jako co je. Protože já jsem měl v sobě takový ten velký adrenalin a prostě, když máte v sobě adrenalin, tak prostě vás nic nebolí, že jo, jdete prostě dál. Takže já jsem běžel dál a to jsem ještě neviděl, co mám sakra tam dole, ok? Neviděl jsem to, fakt jsem to netušil, co mám sakra tam dole. Teďkom jdu na ten záchod, je tam už světlo, že už tam trošičku vidím a říkám si, co to je za krev na těch kalhotách nebo kraťasech nebo co jsem to měl, ok? Vidím to a co to je za krev a proč tam je díra a teď bylo něco špatně. Sundal jsem si to, chtěl jsem už kakat samozřejmě, tak jsem si sedl k tomu i na záchod, jo? A teď vidím.
Přesně takhle jsem se asi nějak tvařil. Já jak když jsem viděl krev, tak jsem mi chtělo jakoby brečet, nebo já nevím, prostě měl jsem takovej stres z toho, okej, nechtěl jsem brečet, ale měl jsem prostě totální stres z toho. A teď najednou jsem zkontroloval rychle píniska, rychle lulínka jsem zkontroloval, jestli je v pořádku, fakt jsem ho kontroloval, jak nejvíc to jde, prostě jsem ho z každý stran kontroloval, byl v pořádku, lulínek byl v pořádku, ale moje noha ne, protože já jsem se koukl na tu nohu a tam byla asi takováhle díra, takhle velká rýha a já jsem tam viděl prostě maso. Prostě, chápete, já jsem tam viděl maso a mě to nebolelo, mě to vůbec nebolelo v tom adrenalinu, že jo. Já jsem to rozevíral a zavíral, jako jestli to je real, jestli fakt jako, tam mám takovou velkou díru. Ano, přesně tak, já jsem to otevíral a zavíral jsem si s tím rán na tom záchodě, jak jsem kakal. Já jsem byl divný, já jsem byl fakt divný a říkám si, sakra, co to je? A teď se mi třepala ta noha, že jo. Teď se mi třepala ta noha, protože jsem měl jako stres a adrenalin do toho, takže mi to jakoby nedobolelo, ale noha říkala, že je něco špatně. Normálně jsem dokakal, dočural, umyl si ruce, bylo všechno skvělý. A potom jsem šel zpátky na chatku, byl jsem strašně vystresovaný z toho, že se to vlastně dozví ta nepravá babička a vlastně ty rodiče. Fakt jsem byl z toho vyschýzovaný, že jim to prostě nechci říct, protože prostě jak jsme byli malí, tak jsme se určitě všichni báli prostě mamky nebo babičky a tak prostě jsem se báli, že nám vynadá nebo že nadá facku nebo něco takového, ok? Tak jsem si říkal, ne, já jí to prostě neřeknu, tak jsem šel s tou nohou, s tou velkou dírou jsem šel a prostě šel jsem na ten pokoj a řekl kamarádovi, jenom kamarádovi, hele, koukej, co jsem si udělal a teď jsem mu to taky jako rozevíral. A zavírá a on říká, hej, to musí říct a tak. A já, že ne, já to nechci říkat, fakt, já se bojím prostě. Já jsem se totálně bál to prostě říct babičce. Nakonec jsem tam byl a řekl si, já to bolí. Už prostě docházel trošičku ten adrenalin. A po čase prostě ten kámoš prostě šel, řekl to té babičce a jeli jsme nějak, nevím, jestli to bylo v tu jednu ráno na tu pohotovost. A ty kráso. Přisedli tomu doktorovi, lehl jsem si na jeho takovou tu postýlku na tu krásnou postýlku a on se koukl na tu ránu a řekl, ty krásu, to je skoro na penisu. Nebo řekl to asi nějak, že více doktorský, více pro děti, asi lulinka, nebo co to řekl, sakra, a zašíval mi to, sakra, byla to velká rána. Protože já jsem s tím běhal, že jo, já jsem s ním jako šel asi těch 200 metrů zpátky do té chatky, nebo těch 100 metrů, jo. Takže se mi to rozšířilo ta rána a bylo to hodně větší než jako normálně, takže jsem největší šulínek. Takže jo, zašel mi to a teda a td. A já jsem se potom vrátil na chatku, bylo to v pohodě, bylo asi nějak 1:30 ráno, 2 ráno, nevím, nějak tak. A tak to prostě dopadlo, takže po naučení nechoďte večer, nebo vlastně choďte večer, ale nepřeskakujte a nehrajte si na parkouristy, když je mokrá zem a když to vlastně vůbec neumíte, ok? Takže to byl teda můj příběh, doufám, že se vám to líbilo, aspoň trošičku doufám, že jste si poslechli něco z mého osobního života, pokud byste chtěli víc, určitě dejte like, protože mi to docela baví, určitě hlasujte, jestli byste chtěli teda víc, budu ještě zajímavější, tohle jsem si vybral jen tak pro začátek, tohle jen začátek, v mém životě se toho fakt stalo docela dost, jak jsem byl malej, takže určitě hlasujte a bude to ještě větší bomba. Určitě nezapomeňte dát like, protože nevidíte moc dívejte, já se těším dalšího videa, čiž se a nezapomeňte dát like a dole komentářů napište tohle jméno. Takže jo, učet prosím, ahoj! A u dalšího Bad Stories nebo u čokoliv si dělám, ahoj!